Pane Ráže, jak se v praxi dotkne GDPR běžného občana, jako jsme třeba my dva? Mělo by mu zajistit větší míru ochrany soukromí při zpracování jeho osobních údajů, zejména komerčním sektorem, ale částečně i státním sektorem. V této oblasti zpracování osobních údajů by mělo vnést jistou vyšší míru pořádku, než jaká zde byla doteď, když si já třeba osobně myslím, že náš předchozí vnitrostátní zákon o ochraně osobních údajů byl zcela dostačující. Přesto GDPR funguje jako takový strašák, takže by mělo trochu omezit, ono by to mělo úplně zakázat a vyloučit, ale bavme se reálně, mělo by trochu omezit to přeprodávání různých databází, to, že jste zahrnuti nabídkami někoho, komu jste vůbec nedali souhlas, aby vás oslovoval a podobně. Nyní zde díky možnosti stížnosti získal běžný občan přece jenom nástroj se tomu trochu víc bránit a ty firmy by se toho díky horentní výši pokut měly trochu víc brát. Dobře. A nebude v praxi GDPR zneužitelné? Nemůže se nakonec proměnit, když to trošku přeženu, ve velkého bratra? Tohle bych se velkého bratra nebál z toho titulu, že tam není vlastně žádný mechanismus, kde byste online něco nějakému centrálnímu bodu, tedy tomu velkému bratrovi, hlásil. GDPR je o tom, že ta firma si sama musí schválit své vnitřní předpisy o tom, jak nakládá v rámci nějakých zákonem stanovených parametrů nebo tady tím nařízením stanovených parametrů s osobními daty a nějakým způsobem musí dokumentovat rozsahy odpovědnosti jednotlivých organizačních stupňů a pracovníků uvnitř firmy a nějakým způsobem musí přemýšlet nad zabezpečením těch dat, ať už na úrovni fyzické, tedy v Trezoru, nebo na úrovni IT, tedy asi nejčastěji šifrování. Dobře. A když se zeptám, co se týče například neziskového sektoru, kterého se GDPR také týká mimo jiné, bohužel, kde si moci GDPR za takový sektor dovolit finančně? Ani tak nejde o to, o nějaké dodávání nějakého řešení na klíč. To dokonce si myslím, že řada těch poradců na GDPR, nabízejících různé pseudoformuláře, kterými to vyřešíte jednorázově, že to je nesmysl. Ale to, čeho bych se u neziskového sektoru bál, je, že mu vzniknou extra náklady na další činnost, další pracovníky, protože ona dokumentace toho, jak nakládám s osobními údaji, prostě stojí člověka hodiny. A ty ten soukromý sektor prokazatelně vynaložit bude muset. Jo, protože minimálně bude muset pořizovat záznamy o nakládání s osobními údaji v tom kterém případě a to prostě někdo bude muset dělat. A tohle samozřejmě náklady generuje. Jak budou velké, neumím odhadnout. Asi bych nečekal, že budou zneschopňující pro ten neziskový sektor, ale na druhou stranu budou citelné. Dobře. A do jaké míry, pane Ráži, podle vás právě GDPR stíží získávání dat legální cestou? Významně. Podívejte se už teď třeba na obchodní rejstřík na Slovensku, kde máte v řadě případů problém, že nevidíte u Jana Nováka datum narození, které vidíte v českém obchodním rejstříku. Vy potom naprosto nejste schopni rozpoznat, jestli tohle je Jan Novák známý defraudant, anebo tohle je prostě obyčejný Jan Novák, který je naprosto běžným občanem. Přitom funkcí tohoto veřejného registru je vytváření právní jistoty při podnikání. A tady prostě jde ta obava z téhle nové právní úpravy nad rámec toho, že až kryplí funkci veřejného registru. Prostě pokud vidím jenom Jan Novák, tak ten veřejný registr nefunguje. Jasně. Samozřejmě můžete argumentovat tím, že tam máte adresu, ale prostě je rozdíl, jestli je to člověk 20. nebo 60. z toho už v médiích jste schopný dovodit, jestli je to ten nebo onen. Tady to jako podnikatel dovodit nebudete moc. A obdobná opatření se začínají promítat do katastru nemovitostí. To je další veřejný registr, nemyslím jen u nás, myslím tím celoevropsky, který opět garantuje
vlastnická práva k nemovitostem vůči všem ostatním. A vám se najednou stěžuje možnost identifikovat ty ostatní. Já si myslím, že to je významný zásah do právní jistoty vlastníků nemovitostí nebo potenciálních vlastníků nemovitostí. Na druhou stranu ano, katastr nemovitostí řada realitních kanceláří zřejmě dolovala takovým způsobem, že potom nabízela prodeje nemovitostí, zahrnovala ty lidi nevyžádanými inzeráty, viditelně i další třeba subjekty z finančního sektoru poskytující, zprostředkovávající hypotéky a podobně, také tyhle ty data zpracovávali, dolovali. Myslím si, že v těchto věcech je vždy třeba hledat nějaký rozumný kompromis a obávám se, že tato úprava byla jednostranná, direktivní a nejsem si jistý, že bude pro potřebu věci z toho titulu, že šedá zóna, která je poměrně hodně velká, si stejně databáze koupí. Co si budeme povídat, prostě si je koupí. Ale tohle stíží běžnému občanovi jeho rozhodování v podnikání, jeho rozhodování při pořizování nemovitosti. Nemyslím si, že to bylo asi zamýšlený účel celé té úpravy. Dobře, děkuji moc za rozhovor.